Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude rozsvícení rampouchu, které máme za oknama. Někdy jste o tom slyšeli i jako slzy, ale my to máme spíš jako rampouchy. Tak jdeme to začít rozsvěcovat. Takže 3, 2, 1. Tři, dva, jedna, teď. Určitě taky někdo máte takové. No a pak tady máme takový betlém. Sněhuláčky. Přáníčko si můžete někdo vyrobit. A vánoční stromeček. Tak jo, takhle. Takže pokud se vám takovéhle videa líbí, klikněte na tlačítko lajku, dejte odběr a pokud teda chcete takovéhle další videa, tak klikněte na tlačítko zvonečku. Ať vám vyjdou všechny moje videa a krásné Vánoce. Čau.